Jasně. Super. Tak tedy, je to slyšet, není to, já si to vemu radši do ruky. Tak tedy, patres et conscripti, dámy a pánové, vážení hosté, já bych tedy rád vás ještě jednou uvítal na tomto malém posezení, věnovaném tedy velkému císaři, velké postavě nejenom evropských, ale i světových dějin, a ve svém úvodním příspěvku bych se pustil na takový tenký led úvah o významu tedy císaře Augusta, jeho přínosu a jeho vlastně chápání budoucími generacemi v průběhu těch 2000 let až prakticky do současnosti. Ale jelikož se jedná tedy o tak významné výročí a jedná se tedy o výročí události funerární, tak bych tedy poprosil všechny přítomné, abychom tedy toto kolokvium zahájili tím, že vzpomeneme na zvěčnělého císaře a uctíme jeho památku minutou ticha. Já vám děkuji. A přejdeme teda in medias res, tedy k postavě, dá se říct, poněkud opomíjeného otce společné evropské vlasti. Jak jste si jistě všimli, v letošním roce v tom není Augustus sám, ale připomínáme si vlastně významná výročí úmrtí dvou mimořádných postav a významných osobností evropské historie. Již 28. ledna nám tedy uplynulo 1200 let od smrti císaře obnovitele západního římského impéria Karla I. Velikého a teď tedy k tomu výročí přibyde tedy i jmenovaný císař Augustus, tedy v letošním srpnu, 19. srpna, to datum nám takhle hloupě vychází už 2000 let vždycky na prázdniny a proto jsme se tedy rozhodli ty memorativní akce posunout do období ještě tedy probíhajícího školního roku, za což se tedy císaři pánu omlouváme. Když teda se podíváme na tyhle ty dvě osobnosti, tak už samo vlastně to jejich letošní výročí je takovou příležitostí podívat se na ně a nějakým způsobem je tedy porovnat. Když jsem se chystal na toto kolokvium, učinil jsem tedy náhled do nejrůznější literatury, která byla tedy oběma postavám evropských dějin věnována a došel jsem k pozoruhodnému zjištění, že zatímco tedy postava Karla Velikého jako obnovitele kulturní a politické jednoty západní Evropy vešla do obecného povědomí a tedy Karel Veliký je dodnes uctíván jako jakýsi otec společné Evropy, vy se můžete podívat na tenhle ten snímek z Cách, který je tedy před vlastně Karlovou velkou aulou regiou, která tedy byla právě v Cáchách postavena podle římského, tedy trevírského vzoru, takže vidíte, že se nám tady zase kruh uzavírá, ale zatímco tedy císař Karel Veliký je uctíván jakoby ten otec toho evropského projektu, tak samotný tvůrce
nebo dávný tvůrce této původní jednoty zůstává poněkud v pozadí zájmu. A to tedy nejen zájmu veřejnosti, ale i do jisté míry zájmu odborníků. Augustus je přitom jednou z mála historických osobností, o nichž můžeme zodpovědně prohlásit, že skutečně během svého života změnili svět kolem sebe. Byl to právě on, kdo vytvořil stabilní systém císařské vlády, z politického chaosu konsolidoval Římskou říši, rozkládající se v té době na třech kontinentech, a dal jí efektivní armádu i funkční administrativní struktury. Položil tak základy budoucí prosperity impéria, trvající bezmála 3 staletí. Proč tedy tato postava císaře zakladatele zůstává tak trošku ve stínu jeho pozdějšího nástupce, v uvozovkách ideového pokračovatele do jisté míry a obnovitele té evropské jednoty Karla Velikého? Na tuto otázku jsem zjistil, že není tak úplně jednoduchá odpověď a v následujících několika minutách se k tomu pokusím vrátit ještě blíže. Tady vidíme tedy takzvanou tedy Karolínskou říši, nebo tu západní říši, jak byla obnovena pod vládou významného panovníka z franské dynastie, který nakonec vlastně přijal císařský titul, s těmi přídomky i imperátor Augustus, když se tedy stal po několika staletích opět tedy jedním císařem latinského západu. A když se tedy podíváme ve srovnání k císaři Augustovi o nějakých tedy 800 let dříve, tak vidíme, že císař Augustus v podstatě nejen obnovil, ale císař Augustus vlastně vytvořil jakousi evropskou jednotu, protože do té doby, vlastně realizace jeho projektu, abychom to tak řekli, nějaká jednotná Evropa, chápaná tedy jako kulturně geografická a společenská jednotka, neexistovala. Na úvod toho zamyšlení tady použiju jeden graf, kteří právě vyzjistili v rámci teda těch augustovských oslav kolegové v Lícu, speciálně teda už zmíněná doktorka Penny Goodman, která tedy uspořádala v roce 2012 v ulicích Lícu anketu o tom, jak tedy běžní obyvatelé britského impéria, dnešního britského impéria, chápou římské císaře a které císaře znají. A takhle dopadly ty odpovědi v případě oslovení asi 220 respondentů. Vidíte, že ty základní odpovědi jsou tam převážně chybné, to znamená, jako nejslavnější římský císař byl označen Gaius Julius Caesar, vlastně poslední republikánský politik. 40 nebo přes 40 dotazovaných nevědělo, nebo je to nezajímalo. A vidíte, že císaře Augusta, zakladatele impéria a tvůrce evropské jednoty, přeskočili i tihle nechvalně proslulí vejlupci cností a neřestí, čili Caligula a Nero, díky teda zejména negativní mediální propagandě. Je otázka, jak by tedy tohleto referendum nebo tahleta anketa dopadla v jiných zemích. Nedělám si iluze, že středoevropští, speciálně čeští lidé by na tom byli, co se týče informovanosti o římských císařích, lépe než Britové. Proč tedy císař Augustus, zakladatel systému, který se běžně označuje jako principát, zapadl až někam na
čtvrté, respektive páté místo, podle toho, jestli tam dáváme i ty odpovědi neurčité, je těžko říci. Ale je docela dobře možné, že se na tom zase podílelo naše mediální 20. století se svojí tedy často ideově zabarvenou propagandou, která si některé tedy historické osobnosti přisvojila a dá se říct tedy dokonce ukradla. V tomhle případě spousta badatelů uvažuje o tom, že císaři Augustovi a jeho osobnosti a jeho politickému odkazu udělal medvědí službu Benito Mussolini. No, je to vlastně akcentace císaře Augusta v době tedy fašistické Itálie, v době tedy italské politiky, snažící se tedy proklamovat renovatio imperii, návrat tedy nejenom k římským hodnotám, k římským cnostem, ale i k té tedy takzvané římské imperiální politiky v rámci tehdejšího tedy Středomoří v období první poloviny 20. století. Je to možná právě tento důvod, který císaře tedy Augusta upozadil a vyzvedl jako otce Evropy právě tedy jeho pozdějšího následovníka Karla Velikého, který byl tedy z tohoto pohledu méně kontroverzní a méně teda negativně tedy konotovaný. Musíme si tedy ještě předtím připomenout jednu důležitou skutečnost, ke které tedy se historici, kteří se snažili osobnost Augusta a jeho odkaz hodnotit v rámci těch probíhajících komemorativních akcí letošního roku, částečně to začalo už tedy v roce minulém a bude to trvat teda až do roku následujícího ty různé akce, tak se tam objevuje zajímavá skutečnost, že tedy až do těch velkých oslav Augustova tedy narození, které se tedy dostaly nebo které připadly na ten nešťastný rok 1938, kdy svět potom měl úplně jiné starosti a tu slávu se teda užívali hlavně Italové a italská tehdejší tedy fašistická vláda, tak je docela mě překvapila skutečnost, že i v tom roce 1938 zazněly i opačné postoje a opačné názory, že Augustus byl jakýmsi teda stmelujícím prvkem mezinárodní kosmopolitní intelektuální elity, která se právě stavěla proti těm nejrůznějším nastupujícím totalitním režimům a proti tedy zneužívání jeho osoby prvního římského císaře k různým tedy diktátorským cílům, záměrům a válečné kampani. Podívejme se teda teď na osobnost císaře Augusta trošku v detailu a pověsme si ve stručnosti, jak on tedy ovlivnil to formování tedy prostoru, který označujeme jako evropská nebo také západní civilizace. Musíme na úvod přiznat, že Augustus v tom nebyl sám, byl tedy i dítětem své doby a ve spoustě teda svých programů a svých tedy politických cílů navazoval na poměrně solidní základ a na dědictví, které získal tedy od svého předchůdce, adoptivního otce Gaia Julia Cezara, kterého tady aspoň takhle stručně vám nastíním na tomto světelném obrazu, alespoň s těmi základními životopisnými daty. Takže tady vidíte, že Cezar jako Augustův předchůdce a ideový i vlastně tedy dá se říct tedy i ideový i právní v tom římském slova smyslu, v tom římském chápání otec, nastoupil do politiky přibližně v době, kdy se tedy
budoucí císař Augustus narodil. Vidíte to v roce 68 a tak dále. Tady pak vidíme tu jeho základní data jeho kariéry až tedy po jeho tedy neslavný konec, nebo chceme-li slavný konec, protože tím díky tomu si ho dnes všichni pamatují a spojují si ho právě i s tím tedy způsobem, jakým odešel nejenom z římské, ale i ze světové politiky, takže vidíme, že tady bylo vlastně nějakých 20 let politické práce, koncepční práce, na kterou později mohl tedy Augustus navazovat. Když se Augustus narodil, tak Evropa vypadala asi takhle. Takhle tedy vypadala až tedy do doby, kdy se Gaius Julius Caesar ujal svých tedy pravomocí v Galii a následně tedy zásadním způsobem začal měnit geopolitickou mapu tehdejší Evropy. Vidíme, že římské impérium se v době Augustova narození omezovalo prakticky jenom na prostor Středomoří, který obklopovalo víceméně ze všech stran, ale značná část kontinentální Evropy zůstávala mimo tedy přímý vliv a přímé dopady tedy antického světa a antické civilizace. Existovaly zde tedy nezávislé etnické skupiny, ať už to byly Keltové, Germáni, Dákové, Ilirové a další etnika, která se v následujících tedy, nebo alespoň z části, se měla v následujících tedy desetiletích stát podanými, později občany říše a jejich území vstoupit do toho prostoru, který později označujeme jako Evropa. Takže tady ještě jednou to Caesarovo dědictví a Imperium Romanum v roce 44, v době tedy Caesarova zavraždění a v době nástupu tehdy ještě Gaia Octavia, také Octaviana do té tedy aktivní velké politiky. Zde potom vidíme pro srovnání, jak se tedy Augustus, pozdější tedy císař Augustus, toho svého dědictví po svém adoptivním otci ujal a jaké teda byly tendence při rozšiřování římského impéria v období tedy jeho, dá se říct, politických aktivit a později teda i jeho vlády. Takže tady jenom ještě ve stručnosti medailonek ke Gaiu Octavianovi Augustovi, který tedy přijal i jméno tedy svého adoptivního otce Julius Caesar a k titulu svého jména pak napevno připojil tedy i termín imperátor. Dobře všechno vidíme ten Augustův koncept a Augustovu politickou propagandu na Gemně Augusté, která je jedním z nejlepších a nejpropracovanějších tedy drobných, dalo by se říct, nebo uměleckých ideových agitek té doby, protože tak krásně vlastně znázorňuje ten nový nastupující řád, nový nastupující systém a to, co Augustus taky definoval jako příchod nového zlatého věku. Já se tady i vzhledem k času o tom nebudu rozhovořovat, protože se k tomu ještě vrátíme v několika tedy následujících příspěvcích, včetně teda hodnocení té Augustovy imperiální propagandy. Ale nemůžu nezmínit, nebo aspoň neukázat Aru Pacis, další tedy takový programový monument té Augustovy imperiální propagandy a nastolení nového zlatého věku. Ara Pacis, která byla zasvěcena v roce 9 před Kristem a představující teda opět zase propagandistické dílo, ale vysoké umělecké úrovně, které pak inspirovalo celé generace tvůrců i politiků.
Samozřejmě sídelním městem císaře byl Řím a Římu se také Augustus velice intenzivně věnoval. Známe to i z jeho Res Geste, ten slavný citát, převzal se město ze dřeva a hlíny a předávám ho potomkům v mramoru, takže tahle ta sentence do určité míry i vystihuje císařův zájem o zvelebení hlavního sídelního města světovládného impéria. Právě za Augusta se Řím stává tou skutečnou metropolí tehdejšího civilizovaného světa. Zároveň se zde taky vytváří centrum panovnické moci na Palatínu, ale to by bylo na další samostatné povídání. Samozřejmě Augustus se intenzivně věnoval různým tedy stavebním projektům, ať už to byla rekonstrukce starších veřejných staveb a budov, jako byla různá teda starší fóra, tak výstavba fóra vlastního a navazujících staveb a navazujících městských čtvrtí. Ale abychom tedy Augusta neobviňovali z předpojatosti a z toho, že se věnoval pouze tedy svému sídelnímu městu, doba Augustova je také dobou obrovského rozkvětu římských provincií, což souviselo třeba s usazováním veteránů a s budováním nových římských kolonií, ať už na území Itálie nebo na území mimo italských provincií. Dodnes spousta tedy měst, ať už tedy třeba severní Itálie, Francie, Španělska, mají své základy právě v době Augustově a nesou si teda i ten pravidelný koncept toho systematického založení, rozměření a vyměření římského města, teda podle toho tradičního rektilineárního plánu. Tady jenom ukázka pár tedy měst, kterým se císař věnoval, v kterých se i zastavil během svých inspekčních cest a která se stala důležitými tedy ohnisky, z kterých se pak šířila vlastně římská kultura a civilizace v daných provinciích a v daných regionech. Vidíte, že je to takový pelmel skutečně z celého tehdejšího antického světa, z celého teda tehdejšího impéria od Gálie až po přední východ. Vidíme tady i ty urbanistické změny, které právě za císaře Augusta probíhaly v těch provinciích, kde ta koncepce římského města zbudovaného na rovině s pravidelnou zástavbou nahrazovala starší sídliště, která tedy se opírala třeba o různé strategické výšiny a akcentovala vlastně ten obranný prvek. I to bylo takovou ukázkou doby, vlastně prezentací toho, že říše je bezpečná, není potřeba tedy vyhledávat chráněné polohy a není potřeba ani ta městská centra výrazně opevňovat. Další teda kapitolou byly veřejné stavby, budování infrastruktury, což je tedy do dneška žhavý problém pro všechny říše a pro všechny státy, protože bez infrastruktury nemůžou vlastně ty země a ty politické celky dobře fungovat, ani teda hospodářsky prosperovat. Mustr jednotné architektury a jednotné zástavby prakticky po celém impériu, takovéhle typy chrámů, potom bychom mohli vidět, jak třeba se nám krásně dochovaly v Nym, ale nebo třeba i ve Vien, kde jsou takřka vlastně ty chrámky postaveny podle jednoho univerzalizujícího mustru. A tady vidíme teda tu říši nebo ten římský prostor, který byl vytvořen za Augusta a částečně pak ještě rozšířen jeho nástupci. No a když tady hovoříme teda o impériu, tak znovu musíme zdůraznit, že Augustus je zakladatelem toho impéria západního. Ano. Vždycky tady od těch dob, ty poslední 2000 let, bylo takové soupeření východu a západu, čili dá se říci, že když odhlédneme od různých epizodních regionálních mocností, které se
i prohlašovali třeba za v uvozovkách císařství, za velké říše, tak za celou tu dobu tady máme přece jenom v zásadě říše dvě. A tu jednu říši na západě a jednu říši na východě. Tady jsem si dovolil teda takovýhle exkurs ukázat, jak to vypadalo kolem zlomu letopočtu v té světové politice, v té mocenské politice, jak byly rozdány karty a jak tedy se v té době právě utvořila a sformovala dvě významná impéria, dvě významná císařství, která určovala tedy život v tom takzvaném starém světě na těchto třech kontinentech, které byly vnímány antickým člověkem jako obývaná sféra, jako oikuména. Ano, tady ještě jsem si dovolil vypůjčit teda titulek z jedné úspěšné výstavy, která byla uspořádána, kde byly tedy prezentovány i doklady obchodních vztahů, kontaktů mezi těmi zdánlivě vzdálenými říšemi a byly tady vlastně zdůrazněny ty konotace toho, dá se říct, jednotného starého světa, který se nám rozpadal do dvou kulturních a civilizačních okruhů. Na závěr jsem si dovolil tady takovou drobnou hříčku, protože ty údaje před změnou letopočtu se trošičku špatně přepočítávají a pak máme trošku zavádějící představu o kariéře těch politiků, kteří žili na přelomu letopočtu. Já jsem se to pokusil převést do 20. a 21. století, respektive ta data připojit k tomu, kdy připadalo 2000 výročí na ty jednotlivé události, abychom si uvědomili, jak dlouho císař Augustus panoval, jak dlouho byl jako osobnost v politice, co všechno se mu podařilo a v kolika letech. Když se nad tím zamyslíme, tak uvidíme, že je to skutečně dílo monumentální a doba velice dlouhá, protože panoval nebo byl v té vrcholné politice asi jenom o 10 let kratší dobu nebo o 9 let kratší dobu než náš rekordman František Josef I., a za tu dobu tedy se mu podařilo lecos, jak tedy ukazují tahleta historická data. Nahoře jsem si dovolil takovou tabulku, kde vidíme, že Augustus byl nejenom nejdéle vládnoucí panovník Julsko-Klaudijské dynastie, ale nejdéle vládnoucí panovník tedy Římské říše vůbec. Když bychom si teda představili, že se narodil v roce 38, v 19 letech vstoupil do politiky a víceméně tou rozhodující osobností by byl někdy od roku 1970 nebo 1971. Tím by skutečně trumfoval všechny asi současné politiky, včetně různých diktátorských režimů, že jo, když se na to podíváme. Titul Augustus by dostal o rok dříve, než Gustáv Husák získal funkci federálního prezidenta komunistického Československa, a vidíte, že od té doby vydržel ve funkci až do toho tedy nového století, respektive nového tisíciletí. Jsou tady důležité události vztahující se ať už k rodinnému životu nebo k politickému životu, a je tedy vidět, že prožil život bohatý a dlouhý, a právě na téhleté ukázce je to, myslím, vidět více než názorně. Na závěr mi dovolte ještě tedy se znovu vrátit tedy k těm mapám, které nám ukazují, jak tedy vypadal svět a jak vypadala Evropa v době, kdy se zde tedy nechci říct adorovaný, ale probíraný císař narodil, a jak tedy vypadala v roce, ve kterém zemřel. Na tomhletom krásně teda v té grafické podobě vidíme, že to není nějaké prostě plané pochlebování v tom, že se jednalo o člověka, který skutečně změnil svět kolem sebe. A když se pak podíváme ještě na tři činitele, které nám vlastně utvářely moderní Evropu, tak vidíme, že dva z těch pilířů formujících moderní Evropu a moderní evropskou společnost můžeme spojit tedy už s císařem Augustem. Pouze jedna z toho se vymyká, která pak je spojená třeba i teda s tím
protěžovaným v uvozovkách Karlem Velikým a nahrává nám tedy na jednu otázku, zda teda nemůže být u Augusta problém jeho upozadění také otázka jeho konfese. Ale to by v 21. století nemělo být tedy pro nás už faktorem diskriminujícím, díky němuž bychom tedy císaře měli odsouvat do minulosti. Takže tady skončím tímhletím obrázkem, kde císař po bohatém a prožitém životě je vyzvednut mezi bohy. Vidíte, že tam nahoře se na téhleté velké gemě francouzské vznáší na obláčku a blahoskloně kouká nejenom na svoji rodinu, ale na své dílo. Takže já se tímhletím obrázkem rozloučím, poděkuji vám za pozornost a budu se těšit na další příspěvky a bohatou diskuzi. Děkuji vám.